tak hrát, ale rozhodně by měli pracovat na střídání. Podívejme se na to, co tam předváděli, Terevejn jde střídat. Ovšem odevřeli mu dveře tak, aby vypadl a on leží. Komarov, který se tlačí na střídačku, tak to střídání také nezvládne. Nakonec všichni tři Finové, kteří šli z ledu nebo na led, leželi. Myslím, že na tom by měli do mistrovství světa hodně zapracovat.